Tak jo, tak v tuto chvíli teda nahráváme a vrháme se teda do prezentace, kterou máte k dispozici v SISu. Takže teď bychom měli být společně v té prezentaci a budeme se teda nejdřív krátce věnovat obecné debatě o tom, s čím pracuje statistika a co to jsou proměnné, a posléze podle těch jednotlivých typů proměnných se budeme seznamovat s tím, jak ta nějaká reálná data můžeme zpracovávat. Takže první blok v té prezentaci teda budeme věnovat úvahám o datech a takzvaných proměnných. Než se vrhneme na data a proměnné, tak si troufnu ještě některé pojmy zmínit, které předcházejí té debatě o datech a proměnných. A to je pojem takzvané statistické jednotky a pak takzvaného základního výběrového souboru. My teda tu debatu o tom základním a výběrovém souboru povedeme detailně ještě příště v tom našem druhém setkání, ale už teď je asi dobré si o tom něco říct. Tak první, co bychom měli nějakým způsobem specifikovat, je pojem statistická jednotka. Někdy se v té sociálně vědní oblasti hovoří i o výzkumné jednotce. A znamená to, že my v každém tom nějakém výzkumném šetření se soustředíme na nějaké entity, rozumějte ty statistické nebo výzkumné jednotky, a ty jsou předmětem našeho zájmu. Zcela klasicky a nejčastěji, zejména v té sociálně vědní oblasti, bude tou statistickou jednotkou jednotlivec, rozumějte jeden člověk, respondent a všelijaké další názvy bychom mohli najít, ale ty jednotky, na které zaměřujeme svůj výzkumný záměr, mohou být i jiné než třeba jednotlivci. Mohl by mi někdo dát nějaký příklad jiné statistické jednotky, než jsou jednotlivci, na co se můžeme výzkumně zaměřovat, na něco jiného než na jednotlivé lidi? Tak teď teda usilovně zkouším, jestli budete reagovat. Takže... No, na množiny třeba. A co je množina? Soubor, skupina. Jako, že to bude třeba rodina tou statistickou jednotkou? Jo, dejte mi konkrétní příklad, abych já věděl, co teda můžu zkoumat. Tak říkal jsem, jednotlivce asi bez problémů, to znamená, položím dotazník před jedince, nebo ho pošlu a chci vidět jeho názory, postoje, hodnoty a tak dál. Tak jaká ta v úvodovkách skupina by mohla být zkoumaná, mohla být tou statistickou jednotkou, obzvěděl nějaký příklady? Nemohlo by to být třeba podnik? Podniky, určitě jsou klasickou statistickou jednotkou, jasně. Co dalšího? Ještě jednou? Volič politické strany třeba. A tak to je pořád člověk, ne? Nebo aspoň mi to nepřijde, že je to něco jiného než... Tak třeba obec nebo kraj? Obec, kraj, super, jasně. Stejně tak země by mohla být statistickou jednotkou. Ostatně je, že jo, v mnoha těch mezinárodních statistických ročenkách. Ještě nějaký... Ještě jednou? Zájmové skupiny. Zájmové skupiny, slyším dobře? Mm-hmm. Ano. Dobrý, tak jo, tak tenhle ten v fotovkách droboučký exkurs děláme hlavně proto, abyste si uvědomili, že vždycky prostě ta naše data nemusí pocházet od jednotlivců, respektive nemusí reprezentovat nějaké jejich názory, postoje, hodnoty a tak dál, ale můžou se vztahovat k nějakým jiným celkům. Jo? Tak to je důležitá poznámka. Takže to je statistická jednotka. Tak. A když bych se snažil získat soupis všech těch statistických jednotek, které potenciálně mě zajímají, tak zpravidla hovořím o takzvané buď cílové skupině, anebo nejčastěji ve statistice o základním souboru. No, takže kdybych třeba se zajímal o všechny dospělé lidi v Česku, to je typické, základní soubor pro různá šetření, která směřují teda k různým postojům, hodnotám, třeba k volebním chování a tak dál, tak by mě zajímalo řádově něco přes 8 milionů obyvatel, protože to zhruba bude počet těch lidí, kteří jsou v Česku dospělí. To je základní soubor. No a my zejména příště to ještě detailně rozebereme. Máme reálně ten problém, že zjistit něco od všech, kteří jsou v tom základním souboru, zejména v tak širokém základním souboru, jako jsou třeba všichni dospělí žijící v České republice, je asi poměrně komplikované.
Ostatně teď stojíme, tuším, že na Prahu sčítání lidů bytů domů 2021, kdy teda tenhle pokus bude zase učiněn. Bude to pokus nesmírně náročný, asi nesmírně drahý. Já se přiznám osobně, že s tím mám docela velký problém utrácet tak velké peníze, jako se utrácí za sčítání lidů bytů domů, ale prostě valná většina reálných šetření si na ten základní soubor nesáhne. A proto a odkážu teda v detailu na tom, co si budeme pak povídat příště. My většinou konstruujeme něco, čemu říkáme výběrový soubor nebo výběr, a to znamená, že z toho našeho základního souboru nějakým způsobem vybereme jenom několik málo, rozumějte, typicky stovek nebo tisíců jednotek, a na tom výběru provedeme to naše výzkumné šetření a potom následně z toho výběru případně provádíme úsudek na to, jak to může být v celém tom základním souboru. Takže to je jenom popis těch základních pojmů, statistické jednotky základního a výběrového souboru. Pro nás ale dneska, míněno pro tu naší první lekci, bude nejklíčovější, aby jsme si řekli něco o tom, co to je proměna a co to je konstanta. Tak když rozlišíme tyhle dva pojmy, dokázal by někdo říct, jaký je rozdíl mezi proměnou a konstantou? Myslím, že i když jste prošli jenom středoškolskou matematikou, tak by to pro vás nemělo být složité nějaký takovýhle rozdíl popsat. Tak co je proměna, co je konstanta a v čem se liší? Tak co, pomožte někdo? Tak konstanta je vlastně nějaké, řekneme, jako pevně dané číslo a proměna teda číslo, které se může vlastně mít jiné hodnoty, třeba různé hodnoty. Bývá různých hodnot, nebo... OK, super, super, dobrý, tak super, super definice. Pojďme si to hned ukázat na příkladu, jo. Tak když bych se teď snažil monitorovat to, na jakém předmětu jste teď konkrétně přítomni, tak předpokládám, že každý z vás by mi na takovouhle otázku odpověděl, že jste přítomni na kurzu úvod do statistiky, nějaký SMŠ 4, 3 nebo kolik jako toho předmětu. To znamená, že ty odpovědi by byly pro vás všechny stejné, konstantní a získali bychom konstantu. Kdybych se ale vás například ptal, a já už jsem vlastně tuto otázku v podstatě nepřímo položil, protože vy jste v tom představení na začátku o tom mluvili, jaký obor v současnosti studujete třeba na Karlově univerzitě, respektive správně by to měl být studijní program, tak bych dostal odpovědi, které od všech stejné nebyly. Pokud si vzpomenete, tak prostě všichni jste ty odpovědi stejné měli a dostal bych proměnu. No, takže proměna je teda něco, co může mít aspoň dvě hodnoty. A podotýkám, z pohledu statistiky a statistického zpracování, jediné, co statistika, potažmo statistické zpracování zajímá, jsou proměnné. Když je něco konstantní, tak je to z pohledu statistiky zcela nezajímavé. Prostě já můžu jenom říct, že všichni jste teď na stejné hodině, ale nic víc o tom říct nemůžu. Ale když budu u toho studijního programu, tak já můžu třeba zjistit, kolik různých studijních programů je tady mezi námi zastoupeno, jak časté jsou ty jednotlivé studijní programy mezi těmi účastníky tohohle kurzu a tak dál a tak dál, a už je tam nějaký prostor k analyzování. Dokonce bych mohl třeba ještě potom hledat nějaké vztahy k nějakým jiným proměným a tak dál, ale to, tyhle ty úvahy si necháme až na příště. Takže proměna je vlastně v fotovkách základem pro nějaké statistické zpracování, konstanta je z pohledu statistiky nezajímavá. A kdybychom chtěli teď mít takovou jednoduchou pracovní definici toho, co dělá statistika, protože mu analýza dat jako ta praktická disciplína, tak nedělá nic jiného, než že se věnuje proměným a jejich analýze. Tak a pojďme teda na další slide, ten je, řekl bych, asi úplně nejdůležitější pro celý ten náš kurz a potažmo pro úvahy o statistickém zpracování dat. A to je rozlišení proměnných na tři typy. Ti z vás, co už statistiku měli, tak o tom určitě slyšeli. Ti z vás, co statistiku neměli, tak o tom sice uslyší poprvé, ale předpokládám, že to pro ně nebude složité. Ale budu zase ideálně vyžadovat vaší spolupráci, aby jsme si o těch typech proměnných mohli něco říct a ukázat nějaké příklady.
Takže začneme s tím, že v úzovkách není proměna jako proměna, ale některé proměny jsou pro statistika zajímavější a některé jsou méně zajímavé. Rozumějte, že ty informace, které obsahují, se dají využít lépe u některých proměnných a u některých hůře. No a my tady máme tu slavnou typologii, která pochází od Stevense z roku 1950 a Stevens navrhl, že by bylo dobré rozlišovat ty proměnné na tři základní typy. Na takzvané nominální, ordinální a tomu třetímu typu můžeme říkat všelijak, výraz kardinální, jeden z možných, další varianta je kvantitativní, číselná a asi bychom našli další v zásadě synonyma v českém jazyce. Začněme s těmi nominálními proměnými. Když mám nějakou proměnou, která je takzvaně nominální, tak to znamená, a ten výraz nominální to dost jasně napovídá, že asi ty jednotlivé hodnoty, kterých může ta proměna nabývat, se dají označit nějakým slovem, nomen, proto je nominální. To znamená, jednotlivé hodnoty se dají asi označit nějakým slovíčkem a jediné, co pro tu nominální proměnou umím říct, je, jestli dvě hodnoty jsou stejné anebo nejsou stejné, ale neumím žádným způsobem seřadit ty hodnoty a neumím ani určit rozdíl mezi dvěmi hodnotami. Dokázal by mi někdo říct příklad nominální proměnné, něčeho, co budu měřit na té nominální stupnici? Třeba muži a ženy. Třeba muži a ženy, za předpokladu, že si teda někdo z vás nemyslí, že muž nebo žena je víc nebo míň, tak to je dobrý příklad, ano. Takže pohlaví bude nominální proměnná, ano, další. Co třeba ten studijní program, o kterém jsme se bavili, je to taky nominální proměna? Jestli studuju VSP, sociologii, politologii, mezinárodní vztahy a cokoliv dalšího, je to nominální? Jo, určitě. Super. Ano. Tak ještě aspoň jeden příklad nominální proměny. Možná měsíce v roce třeba, nebo dva měsíce v roce, no. Super, dobrý. Tak, já jenom teď udělám kratičký odskok do Excelu, konkrétně teda do toho excelovského souboru, který teda vy pak budete využívat pro zpracování toho prvního domácího úkolu. Trošičku teda zvětším tu vizualizaci, teď se tomu nebudeme věnovat úplně detailně. Ale tady třeba, abyste si už zvykli na tu logiku vlastně práci s nějakými těmi daty, tak máme například sloupeček, který je označený jako B21, je to tady ten sloupeček D, a tam se zatím skrývají významy. Ženatý vdaná s kódem 1, vdovec vdova s kódem 2, rozvedený rozvedená s kódem 3, žijící odděleně s kódem 4 a svobodný svobodná s kódem 5. Chci tímhle s tím ilustrovat to, že i když používám ty proměnné, které jsou nominální, rozumějte, jsou za nimi skryté ty slovní významy, tak typicky pro to jejich zpracování, a ty softwary jsou na to většinou připravené, nepoužívám ty původní slovní výrazy, ale tady, v tom, čemu posléze budeme říkat datová matice, mám už zaznamenané nějaké ty kódy, které jsem těm jednotlivým slovním výrazům přiřadil. Takže i pro tu nominální proměnu bývá zvykem, že já používám nějaká čísílka, která odpovídají těm jednotlivým možnostem. Jenom si uvědomte, že ta čísla přiřazuju naprosto arbitrárně. Prostě já jsem se rozhodl jedničku dát ženatý vdaná, ale kdyby se někdo rozhodl tomuhle dát dvojku, vdovcům, vdovám třeba jedničku, rozvedeným pětku, žijícím odděleně čtyřku a tak dál, tak je to na něm. To znamená, že i když pracuju s čísly, reálně tady mám čísla, tak to reálně čísla nejdou, rozumíte, nejdou s nima provádět ty běžné aritmetické operace typu sčítat, odečítat, dělit, násobit, ale jsou to pořád jenom ty kódy, které jsou zatím skryté. Z toho důvodu je právě dobré nejdřív, když začnu pracovat s nějakými daty, tak si uvědomit, jaké proměnné mám k dispozici, protože z toho bude vyplývat, co s nimi můžu a co s nimi nemůžu provádět. Tak, pojďme na druhý typ proměnných a to jsou proměnné takzvaně ordinální. Česky bychom asi mohli přeložit pořadové, ale většinou se to nepoužívá, ale samozřejmě, že to ordo, ordus, to znamená řád pořadí, je ten význam, který je za nimi skryt. Ty na rozdíl od těch nominálních umožňují nejenom rozlišit dvě hodnoty, to znamená říct, že dvě hodnoty jsou jiné, ale umíme navíc pro tu ordinální proměnou říct, že je něco víc a že je něco méně. To, co neumíme pro ordinální proměnou říct, je určit, jak velký rozdíl je mezi dvěmi odpověďmi. Takže pro ordinální mohu řadit, ale nemůžu určit velikost rozdílu.
Měl by někdo příklad takové proměny, která má tenhle ten pořadový charakter? Třeba, že rodinu řadíme před kariéru, nebo... Ještě no? Že rodinu třeba řadíme před kariéru, nebo něco takového? Tak to už je případ řazení v rámci otázky, ale není to typický příklad pořadový proměny určitě. Tak pak by to byly takové ty otázky jako spíše spokojen nebo spíše nespokojen. Ano, takový ty třeba klasický pětibodový stupnice, rozhodně ano, spíše ano, rozhodně spokojen, spíše spokojen, to je klasický příklad, určitě bezvadný příklad, jinak podotýkám jenom, že v tom sociálně vědním výzkumu většinou tomu říkáme takzvaně Likertova stupnice, protože Likert byl ten první, kdo vymyslel teda, nebo respektive implementoval tenhle ten způsob dotazování. A ještě asi jeden velice dobrý příklad pro nějakou takovouhle ordinální veličinu, něco, co v běžném životě se s tím všichni potkáme. Tak jaký vzdělání teďko se snažíte dosáhnout? Asi magisterský, vysokoškolský, takže asi nejvyšší dosažený vzdělání bude mít ordinální povahu, nebude? Jo, určitě. Jo, prostě nějaký ten stupínek základní, středoškolský bez maturity, středoškolský s maturitou, bakalářský, navazující magisterský, doktorský a tak dále, případně bych mohl rozpitvávat ještě víc, tak je určitě typická ordinální proměna. Zase, zdůrazňuju, že i když máte ordinální proměnou, nejsem si jistý, tady zrovna žádnou, teda asi nemáme v těch našich datech přímo, no možná jo, tady lec účast ve volbách, ano, ne, a neměl volební právo, tak bychom mohli považovat za takovou krátkou jako ordinální proměnou, ale pokud máte ordinální proměnou, tak zase ty jednotlivé možnosti jsou typicky slovně vyjádřený, ale neznamená to, že pracuju s těma slovíčkama, zase místo těch slovíček já typicky pracuju s nějakýma čísílkama, ale ty čísla, připomínám, opětovně nejsou úplně čísla v tom pravém slova smyslu, ale jediné, co umožňují, je řadit ty jejich varianty, protože ta proměna je ordinální. Takže podotýkám z toho, že já mám výsledky nějakého třeba výzkumu ve formě čísel, nemůžu soudit, že s nimi jako s čísla můžu nakládat, ale musím si nejdřív klást otázku, není moje proměna nominální, není moje proměna ordinální, případmo, jestli není kardinální, chcete-li číselná nebo kvantitativní. Tak a pro ty poslední proměny, o kterých teda budeme mluvit jako o kardinálních, tak je charakteristické, že já můžu odlišit dvě hodnoty, když jsou jiné, můžu je seřadit a můžu navíc minimálně stanovit rozdíl mezi hodnotami. Zase by bylo fajn uvést nějaké příklady. Tam, kde můžu stanovit rozdíl, ten rozdíl je opravdu smysluplný. Nějaké peněžní jednotky? Takže třeba něco jako je příjem, cena nebo něco takového by mohla být kardinální proměny. Ještě jednou? Zisk. Jasně, super, jasně, to budou všechno kardinální proměny. Nějaký další příklad? Třeba spotřeba auta? Spotřeba auta bude určitě kardinální proměna, jasně. Tak já bych jenom připomněl, že většinou studujete sociální vědy, tak by bylo fajn přijít s nějakým sociálně vědním příkladem. Tak třeba v oblasti rodinné politiky předpokládám, že asi třeba počet dětí by mohla být kardinální proměna. Tak ještě nějaký další nápad máme? Tak jo, tak pokud nemáme další nápad, tak já zase jenom přejdu pro ilustraci tady do té naší datové tabulky. A tady máme sloupeček, který je označený jako B9. Je to tadyhle ten sloupeček. A ten uvádí, kolik let ten dotyčný chodil do školy. No a to je prostě kardinální proměna, protože ta čísla jsou opravdu čísla. A když někdo chodil 12 let a 14 let, to znamená, že ten, co chodil 14 let, chodil o 2 roky déle. Takže má smysl s těmi čísly opravdu už operovat jako s čísly, přinejmenším je odečítat. Tak. Důležité je, a co byste si měli odnést vlastně z tohohle z toho slajdu, respektive z té naší diskuze, kterou jsme teď absolvovali, že prostě ty proměnné jsou různých typů a že jak ty nominální, tak ty ordinální nejsou čísla v tom pravém slova smyslu a to znamená, že těch fůzovkách možností, jak s nimi operovat, to znamená, co z nich počítat, bude poměrně málo. Naopak, ty kardinální jsou opravdovská čísla a s nimi asi půjde kouzlit nejvíc.
Já teď tohleto hodně vágní pravidlo ještě trošku specifikuju. S nominálníma proměnejma umíme ve statistice toho dělat úplně nejméně, protože umíme jenom rozlišit ty hodnoty od sebe a to je všechno. S ordinálníma umíme dělat všechno, co s nominálníma, protože si připomeňte, že ty ordinální mají stejnou vlastnost jako ty nominální. Umí rozlišit dvě hodnoty, ale umí je navíc seřadit. To znamená, že u ordinálních proměnných jsou některé operace navíc, které jsou jenom pro ordinální a zbytek operací se použije od těch nominálních. A ty kardinální mají tu elegantní vlastnost, že obsahují vlastně v sobě jak tu ordinalitu, tak tu nominalitu, plus teda navíc tu možnost stanovit rozdíl, takže s nima lze provádět těch statistických operací nejvíc. Takže jak já jdu tady postupně směrem dolů, tak jdu postupně vlastně k lepším a k lepším proměnným a ve statistice můžu dělat více a více operací. Tak. Je k tomu nějaká otázka? Tak jo, pokud nejsou otázky, tak já teď ještě poslední věc, kterou udělám, než se teda vrhnem do práce s Excelem a nějakého počítání, respektive my si nejdřív připravíme nějaká data a zkusíme si nejdřív s Excelem drobně pohrát, ale než do toho vstoupíme, tak ještě na tom souboru, který tady máme, což znova podotýkám, je soubor, který pak budete používat pro zpracování toho vašeho prvního úkolu, demonstruju pojem takzvané datové matice. Zejména v sociálních vědách, ale podotýkám ani ty přírodní vědy, a nebo případně medicína na tom nejsou většinou jinak, tak bývá zvykem používat tento formát dat, kterému říkáme datová matice. Takže to, co tady my teď máme před sebou, nějakou takovouhle tabulku, která má řádky a sloupce, označujeme jako datová matice. Datová, to je asi jednoduché uhodnout, protože obsahuje nějaké údaje, nějaká data, a matice je teda něco v matematice, co má řádky a sloupce, tak proto hovoříme o takzvané datové matici. No a logika té datové matice, tak jak to máte tady i napsáno v té prezentaci, tak běžně odpovídá následující logice. Tady v těch jednotlivých sloupečcích, to znamená to, co jde směrem dolů, tak jsou ty takzvané jednotlivé proměnné. Takže tady třeba P1, jestli se účastnil voleb. P9, kolik let chodil do školy, P21, jaký je jeho nebo její rodinný stav a B48 je údaj o pohlaví. Takže mám tady konkrétně jednu, druhou, třetí, čtvrtou proměnu. Tady je nějaká pomocná identifikace pořadí těch jednotlivých případů, to vám pak vysvětlím, že vám bude sloužit k domácímu úkolu. Takže to jsou jednotlivé proměnné. A tady ty jednotlivé řádečky, tak jak je tady máme, v souladu s tím, co je psáno tady v prezentaci, tak jsou ty naše výzkumné jednotky. Tady konkrétně jsou to jedinci, tohle jsou data prostě získaná z nějakého reálného výzkumu v Česku a tohle jsou prostě jednotliví lidé, kteří nám odpovídali na ty otázky, které jsme tady zachytili ve formě těch jednotlivých proměnných. Takže řádek je něco, čemu říkáme případ, výzkumná jednotka a sloupeček je ta naše proměna. Typicky platí, že proměna aspoň sociálně vědním výzkumu, bývá produktem nějaké otázky v dotazníku, ale pozor na to, můžeme mít i otázky, kde může respondent odpovědět víckrát, tak pak logicky těch sloupečků, těch proměnných z té jedné otázky bude vícero. My tady takový případ nemáme, ale jenom abyste tušili, že taková zrada na vás může číhat. V zásadě z pohledu statistického zpracování je úplně jedno, jestli to, co my tady máme, jako tu datovou matici, vzniklo z dotazníku, nebo vzniklo z čehokoliv jiného, jakéhokoliv jiného výzkumného snažení, ta podoba těch dat bude vždycky sledovat tuto logiku, řádky jsou případy a sloupečky jsou jednotlivé proměnné. A připomínám, že případy nemusí být jednotlivci, ale ty různé firmy, obce, okresy a tak dál, jak jsme se o tom bavili na začátku. Takže tato logika je pořád platná. Tak to je ještě poslední důležitá informace, než kročíme do Excelu. V Excelu si uděláme teď nějakou takovou krátkou, řekl bych, rozcvičku s Excelem a potom se začneme věnovat těm v fotovkách nejprimitivnějším proměnným, to znamená těm proměnným, které označujeme jako nominální. Tak pokud samozřejmě nejsou nějaké otázky, pokud by ještě byla nějaká otázka, tak bychom ji teď měli rozřešit. Tak má někdo nějaký dotaz? Tak, super. Pokud není, tak já v tuhle chvíli otevřu v Excelu úplně novej list a zkusíme nejdřív teda si lehce s Excelem pohrát, aby jsme pak neměli teda potíže, až budeme dosazovat nějaké vzorečky a případně psát nějaké vzorečky a tak dále. Tak, pojďme teď teda obecně k tomu, co je Excel za nástroj a k čemu že slouží. Tak,
Excel je teda něco, čemu říkáme v IT světě tabulkový kalkulátor. Tabulkový, protože pracuje s nějakou tou tabulkou, a kalkulátor, protože v té tabulce umí asi něco počítat. Podotýkám, že asi v tuhle chvíli je to nejrozšířenější teda tabulkový kalkulátor na světě. Pokud nemáte samozřejmě rádi Excel, tak alternativou k Excelu jsou ty freewareové varianty typu OpenCalcu a případně LibreOffice Calcu. Jenom podotýkám, že pro to statistické zpracování jsou ale ty freewary relativně problematické, protože ty základní možnosti, to, co budeme dělat dneska, tak to i v Calcu najdete, ale některé ty pokročilejší funkce, se kterými si budeme hrát příště, ty už bohužel v Calcu nejsou. Tak na to jenom upozorňuji, že kdybyste chtěli pracovat jenom s Calcem, tak některé ty věci, co si budeme ukazovat příště, skrz Calc realizovat nejdou. Jenom podotýkám, že jako studenti Univerzity Karlovy, pokud se nepletu, tak máte stále k dispozici od Microsoftu až 5 licencí kompletní sady Officeu zdarma, takže pokud jste tu možnost nevyužili, tak ji využijte. Tak, já teď upozorním na základní logiku v Excelu. Tak jako v datové matici máme sloupečky a řádečky, taky Excel má sloupečky a řádečky. Ty sloupečky označuje písmenky A, B, C, D a tak dál a ty řádečky čísly. Konkrétní průnik toho řádku a sloupce pak Excel označuje nějakou adresou. Tady konkrétně vidíte, že tato buňka má označení A1, protože je to průsečík sloupečku A a řádku 1. Každá z buňek v Excelu má svoji jedinečnou adresu, založenou na řádku a sloupci. Jinak pokud by se vám nelíbilo třeba označení A1, ale chtěli jste si to pojmenovat domů, tak byste tady mohli napsat domů a Excel by si pamatoval, že tuhle buňku jste označili jako domů. My takovýhle kejkle dělat nebudeme, ale jenom abyste tušili, že Excel je v tomhle relativně flexibilní. Tak, já jenom připomenu některé základní věci, které s Excelem se dají dělat, proto abyste potom měli usnadněný i ten domácí úkol. Tak první, co je, že ukážu, že když například napíšete cifry 1 a 2 a vezmete obě ta čísla, to znamená například shift podržíte a šipkou nebo případně myší a podržíte levé tlačítko myši, tak když vkročíte tady do toho pravého dolního rohu, udělá se takový malý černý křížek, tak máte možnost rozkopírovávat v Excelu, buď po řádcích, anebo po sloupcích. Takže já, když teď pojedu dolů, tak se mi začne tvořit číselná řada od jedničky dále. Takže já, když mu napíšu 1, 2 a řeknu, že chci kopírovat, tak on předpokládá, že budu tvořit číselnou řadu postupně až tam, kam, kde skončím a kde teda upustím v fuzovkách opětovně to levé tlačítko myši. Takže kopírování v Excelu je teda, jdu do pravého rohu té oblasti, kterou mám vybranou a potahuju buď pořád nebo posloucí. Všimněte si, že když zatáhnu na tu jedničku a budu tahnout tady doprava, tak mi bude kopírovat samé jedničky. Podotýkám, že když už potom v té buňce, k tomu se dostaneme za chviličku, budu mít nějaký vzoreček, tak ten Excel bude do těch dalších buněk kopírovat nějaké vzorečky. Já teď v tuhle chvíli smažu ty jedničky, ty nám asi k ničemu moc nejsou. Necháme si, když tak, jenom čísla 1 až 5, aby jsme to neměli komplikované. A další věc, kterou si ukážeme z těch obecných vlastností Excelu, je, že když máme takhle nějaká čísla a všechna si je takhle sebereme, tak tady dole, aspoň teda ve starším Excelu, v novějším tam možná budete mít ještě víc věcí, se bude vizualizovat součet a průměr a případně počet těch hodnot. Takže mě to říká, že průměr z těch 5 hodnot je 3, mám tady 5 hodnot a jejich součet je 15. Pokud bych chtěl ten součet tady vyjádřit třeba tady na té buňku A6, tak já můžu klepnout tady dvakrát na ikonku sumy, případně najet si tady na funkce do toho stavového řádku a tady ve funkcích napíšu vše, najít funkci, která se jmenuje suma. Případně, když si to pamatuju, tak to můžu i zapsat, ale k tomu se dostaneme posléze. Klepnu na tu sumu, on mi řekne, aha, ty asi chceš sečíst čísla v A1 až A5, to znamená v těchto buňkách, pokud bych chtěl jiná, tak bych sem klepnul a řekl, ne, já chci sečíst třeba jenom první 3, ale já chci asi sečíst všech 5. No a stisnul bych OK a Excel by mi skutečně napsal, že ten součet je 15. Takže tohle je jedna z nejelementárnějších funkcí v Excelu, která je přímo tady dostupná i na liště vpravo, nebo případně přes funkce.
A všimněte si, já teď mačkám funkční klávesu F2 a tam mi řekne, že tady v té buňce je schován vzoreček. Suma, neboli sečti, všechno, co je v buňkách 1 až 5. Takže to je funkce na sčítání. Podobně bych samozřejmě mohl použít všelijaké jiné funkce. Já teď jenom udělám takový jako rychlý exkurs do toho, že teda pro nás asi nejzajímavější by mohly být nějaké statistické funkce, je jich tady celá řada, a případně možná nějaké matematické funkce, kterých je tady také poměrně hodně. Takže to jsou nějaké základní možnosti v Excelu a základní možnosti počítání. No a teď si ukážeme ještě jednu takovou finesu v Excelu, a to sice ukážeme si, jak Excel funguje, když budeme psát my nějaké naše vlastní vzorečky, a když budeme chtít něco potom reálně počítat. Tak, já teď zkusím tady vedle těch buněk, to znamená vedle buňky A1 a A2, napsat vzoreček, který by mi řekl, jaký je rozdíl mezi touhle a touhle hodnotou. Tak 2 minus 1 asi jednoduše seznáme, že je jednička, proto teda to uděláme na nějakém jednoduchém příkladu. Poradí mi někdo, jaký vzoreček bych tady měl vepsat, aby se od té dvojky odečetla ta jednička? Co musím tady do té buňky B2 napsat? Kdo umí se Excelem psát vzorce? Napíšu rovná se anebo plus, ano, děkuju, no. A2 minus A1. Buď A2 nebo minus A1 napíšu, anebo klepnu sem, udělám minus a klepnu sem, jo? Takže buď napíšu rovná se A2 minus A1, nebo připomínám alternativně plus, funguje taky pro ty vzorečky, a Excel mi skutečně odečte tu hodnotu vedle a hodnotu vedle o jedno výš. No, takže to je A2 minus A1. Jinak, všimněte si, že sice mi tady zrcadlí jedničku, ale zatím, když zmáčknu klávesu F2, je schován pořád ten vzoreček. Tak, teď otázka pro znalce Excelu. Co se stane, když tenhle ten vzoreček takhle tím potažením skopíruju sem do té buňky B3? Jaká hodnota se mi tam objeví a co budu odečítat? Budete odečítat A3 minus A2. Mm-hmm, super. Takže se mi tam objeví zase jednička. No, jenom to ukážeme, že opravdu šahám do těchto těch buněk. Jo? Tuhle vizualizaci znovu připomínám, dělám přes funkční klávesu F2. Když skopíru dál, bude to stejný a bude to stejný. Jo? A pořád vždycky budu brát jednu buňku vedle a potom minus jedna buňka vedle a o jednu nahoře. To je v podstatě ten pokyn. Jo? Tohle, co jsme teď vlastně udělali, ty vzorečky, které tady máme, a ty pokyny, tak opravdu jsou pokyny, kterým říkáme, že to jsou takzvané relativní adresy. On tohle čte relativně v určité své pozici. Takže když mu říkáte, běž do A2 a běž do A1 a odečti ty dvě hodnoty, tak on si uvědomuje, já jsem v B2, mám jít o jedno vedle a pak mám jít o jedno vedle a o jedno nahoru. Protože tenhle pokyn nám tady v pozovkách přetlumočil zase úplně stejně. Jdu o jednu vedle a o jednu nahoru a tyhle dvě hodnoty odečítám. Tomuhle tomu říkáme, že to jsou takzvané relativní adresy. Relativní i proto, protože tady v těch vzorečcích, se kterými my jsme si hráli, nefigurují žádné symboly dolarů, které se teď naučíme používat, protože se nám pak budou hodit pro některé ty statistické výpočty. Takže tohle je takzvané relativní adresování, které vlastně říká, jdi o jedno vedle, jdi o jedno vlevo a o jedno nahoru. Mě by teď ale zajímalo spíš napsat ten vzoreček tak, abych já tady získal rozdíl mezi dvojkou a jedničkou, tady abych získal rozdíl mezi trojkou a jedničkou, tady mezi čtyřkou a jedničkou a tady mezi pětkou a jedničkou. To znamená, abych vždycky bral tu hodnotu o jedno vlevo, ale odečítal od ní vždycky tu jedničku, to znamená, co je v té A1. Poradí mi někdo, jak bych ten stávající vzoreček měl modifikovat, aby to takhle fungovalo? Rovná se A2 minus dolar A minus dolar A dolar 1. A musím dát dolar A dolar 1, nebo stačí ten dolar jenom na jednom místě? Případně proč? Do obou, protože on vlastně ukotví tu buňku.
A já si myslím, že musím ukotvit jenom ten řádeček, ne? Jednu hodnotu, kterou chceme mít stejnou. Já jenom chci šát pořád na jednu tu jedničku, která je v tom prvním řádku, ale šát chci pořád doleva o tu jednu. Co musím teda zadolarovat? Písmenko anebo číslo? Když budu chtít pořád sahat sem do té jedničky. Co musí být fixovaný? Číslo, jo? Protože já budu sahat pořád sem, na tom sloupečku se nic nezmění, pořád budu o jeden napravo, respektive budu chtít sahat o jeden doleva, ale musím zafixovat to číslo. Tak jenom zase, finesa, buď můžu psát dolar, to znamená, sem bych klepnul, přepnul anglickou klávesnici a psal symbol dolaru, což je shift 4, anebo klepnu před to, co chci měnit do té dolarové konvence, do něčeho, čemu říkáme absolutní adresa, no a můžu mačkat funkční klávesu F4. Když ji zmáčknu jednou, objeví se dolar před písmenem i číslem. Když po druhé, objeví se před číslem. Když po třetí, objeví se před písmenem. A když po čtvrté, tak to zase dá zpátky do toho relativního adresování. Takže my jsme říkali, že chcem zafixovat to čísílko, takže já teď píšu A2 minus A dolar 1. Neboli já mu teď říkám, koukej sahnout sem vedle a v té druhé adrese mu říkám, koukej sahnout vedle a do buňky, která je na prvním řádku. Když teď skopíruju tenhle ten vzoreček, tak skutečně dělá to, co jsem po něm chtěl. Počítá 3 minus 1, počítá 4 minus 1 a počítá 5 minus 1. Neboli vždycky sahá o jedno vedle a odečítá od toho hodnotu, která je taky ve vedlejším sloupečku, ale vždycky na tom prvním řádku. Ten dolar 1 znamená, že vždycky bude sahat na ten první řádek. Takže tohle je něco, čemu říkáme zafixování nebo absolutní adresa. Ten dolar, ať už u písmenka nebo u řádku, zajišťuje, že v tom vzorečku pak bude vždycky saháno buď do určitého sloupce nebo do určitého řádku. Podotýkám, může být ten dolar jak před řádkem, tak před sloupcem, případně před obojím, pak fixuju přesně to, že budu brát vždycky nějakou hodnotu přesně v určité buňce. Každá buňka má tu svoji jasnou adresu. Tak tohle byl takový, řekl bych, jako základní vhled do toho, co se dá provádět s Excelem pro ty základní výpočty. Víme už, že když budeme chtít psát náš vlastní vzoreček, začínáme symbolem rovná se anebo plus a pak ten vzoreček píšeme ve formě teda nějakých těch odkazů na ty jednotlivé buňky a případně nějakých operací typu plus, minus, děleno, násobeno a tak dále. Tak to nám asi pro tuhle chvíli bude stačit. A já když tak smažu teda tyhle ty naše úvodní pokusy. A další krok, který teď uděláme, bude, že si zkusíme stvořit nějaká vlastní data, proto aby jsme následně mohli začít ta data analyzovat, konkrétně ty první proměnné, se kterými budeme chtít pracovat, budou nominální, ale pak postupně budeme pracovat samozřejmě i s ordinálními a kardinálními. Tak já teď v tuhle chvíli teda zkusím vymyslet, co bychom tak mohli sami na sobě odotazovat. Není nás úplně moc, tak když tak nějakou odpověď domyslíme, aby nás bylo aspoň 10 v úzovkách. A asi pro jednoduchost bych navrhoval to, že to, co můžeme na sobě odotazovat jako nominální proměnou, tak bude pohlaví. Tak. Další, co můžeme odotazovat, tak bude nějaká ordinální veličina. Napadá nějaká otázka, kterou bychom sami na sobě bez nějakých jako problémů a s ohledem na všechny politické korektnosti a jiné věci mohli odotazovat, aby nebyla problematická? Aby jsme získali ordinální veličinu. Zda už jsme prodělali COVID, nebo ne? Tak to je v podstatě jaký nominální. Zkusme něco, co bude mít nějakou tu hodnotící stupnici, ať už nějakou tu rozhodně ano, rozhodně spokojen, až teda rozhodně nespokojen, nebo něco podobného. Tak teda spokojenost s online výukou. Spokojenost s online výukou na FSV. Dobře, tak jo. Tak já tady píšu teda spokojenost s online výukou. Budeme jí, dejme tomu teda hodnotit na té pětibodové stupnici, jedna rozhodně spokojen, až pět rozhodně nespokojen, dobrý. A aby jsme to neměli komplikovaný a předpokládám, že to nebude působit žádný potíže, tak bych navrhl, že tu proměnou, kterou teda budeme používat jako tu kardinální, tak by byla tělesná výška. Takže tělesnou výšku máme, pohlaví máme a spokojenost s online výukou.
Tak to jsou ty naše základní proměnné, se kterými teď budeme pracovat. A teď teda já nemůžu zároveň nahlížet váš seznam, ale tak doufám, že se nebudete úplně překřikovat a postupně zkusíme vyplnit tu naší datovou matici. Tak pojďte první někdo, ač, nebo jestli někdo se ujme moderování a bude vás volávat podle seznamu, já do něj teď nenahlídnu, protože by... Jste problém u mě teďka... Ještě jednou? Slyšíme se? Jsme ve spojení stále. Zareagujte, když tak. Slyšíme se? Nikoho neslyším, popravdě. Aha, takže už je to v pořádku? Jo, už je to v pořádku. Zase vidíme obraz. Jo, dobrý. Já jsem teďko srazil to sdílení, jenom abych viděl, co se děje, takže už mě slyšíte normálně. Ano, jo. Dobrá, dobrá. Tak já teď zkusím teda někoho pověřit, jestli by se ujmul toho, že by vás postupně vyvolával podle nějakého seznamu, abych já mu zase sdílet tu obrazovku a mohli jsme to rovnou zapisovat, tak můžu poprosit třeba kolegyni Burianovou, že by vás postupně vyvolávala. Ano. Jo, tak postupně jmenujte jednotlivce a já budu podle toho, co mi budou říkat, zaznamenávat jejich odpovědi. Jo, první, že na čem se musíme dohodnout, je, jak budeme kódovat pohlaví, tak ideální teda se využívají buď kódy typu 1, 2 nebo nějaký kódy typu 0, 1, tak se akorát shodněme, co budou muži, co budou ženy, aby jsme to měli tady popsaný. Návrhy. Já bych navrhl dát ženám jedničku. Takže jedna bude žena a dvě bude muž, jo? Dobře, tak jo, tak pojďme na to, pojďme vyvolávat jednotlivce a pojďme sdělovat teda vaše odpovědi. Tak Dária, prosím. Jedna. Tak, jednička, jasně, spokojenost s online výukou? Spíše nespokojená. Takže čtyřku, jo, ok. A tělesnou výšku, jestli můžu poprosit? 165. 165, děkuju. Jinak samozřejmě, pokud si chcete tělesnou výšku vymýšlet, jak si ji vymýšlejte, tak pojďme vyvolat dalšího. Hanka. Hani. Neslyšíme. Tak pojďme na dalšího, třeba se chytneme. Klára, prosím. Jo, tak jedna. Super. A pak nějaký střed, takže asi tři. OK. A výška 171. Dobrý, pojďme dál. Květa. Takže jedna. Asi trojka. OK. A 170. OK, super. Tak jo, tak pojďme dál. Martin. Takže dvojka. Trojku bych dal. A 178 cm. Dobře, pojďme dál. Soňa. Tak já jsem jednička, dala bych taky trojku a 160. Super, dobře, dál. A zbývám já a já mám jedna, tři a 167. Tak je vidět, že smysl pro proměnné vám téměř chybí, protože spokojenost online výuku je téměř konstantní. Dobře, tak já doplním sám sebe, jo, takže budeme mít dalšího muže v souboru, já řeknu, že spokojený jsem, že to je skvělý, tělesná výška 185, a teď teda, aby jsme měli aspoň 10 údajů, tak zkuste někdo vymyslet nám ještě dva respondenty, ať máme náš soubor aspoň o 10 lidech. 2, 2, 190. Super, tak ještě ideálně jednoho může třeba doplníme. Tak pojďme. Tak třeba 2, 5 a 150. 150, jo. Dobře, tak OK. Dobrý, tak jo. Tak jinak samozřejmě prosím vás, to, co jsme dělali teď, to znamená vymýšlet si data, to je smrtelný hřích ve vědě, ale my teď jako neaspirujeme na nějaký velký vědecký poznání, ale chceme mít jenom aspoň 10 případů, aby prostě ty analýzy dávaly aspoň nějaký základní elementární smysl, jo. Prostě vidíme z toho, že nás je v tuhle chvíli poměrně málo a že chceme dostat nějaká data, která budou aspoň trošku smysluplná. Takže máme tady údaje teda o pohlaví, což je teda nominální proměna, spokojenosti s online výukou, což je asi typicky ordinální proměna, a pak o tělesné výšce, což je typicky ta kardinální proměna. Takže každý zástupce v úzovkách se tady najde.
a my následně si teď budeme vyprávět o tom, jak ty proměny můžeme analyzovat. Jinak dopředu předesílám, že teda potom, co si ukážeme nějaký ty základní analytický nástroje pro ty nominální proměny, tak bychom si udělali teda první přestávku, což předpokládám, že bude tak do čtvrt hodiny. Tak jo, tak pojďme teda zpátky do té prezentace. A tady je napsáno, že to nejzákladnější, co můžeme s tou nominální proměnou dělat pro její statistické zpracování, tak je buď zobrazit si nějaké grafy, tak jak to tady potom máte na tom slajdu 9, nebo si zobrazit tabulku, které říkáme četnostní, tak jako je to tady na tom slajdu 8, anebo počítat něco, čemu budeme říkat modus. Tak, já začnu nejdřív od těch tabulek a tohle z toho je shodou okolností tabulka vlastně analogická k tomu, co jsme tvořili my teď tady. Tahle je teda akorát z nějakého reálného výzkumného souboru. Konkrétně tohle je ze šetření, které se dělalo na jaře v České republice a bylo to součást nějakého velkého mezinárodního šetření, které bylo zaměřené na vysokoškolské studenty a jejich teda prožívání a pocit spokojenosti, nespokojenosti v době pandemie. No a vidíte, že tady máme tabulku, kde máme v řádcích jednotlivá pohlaví, ti respondenti měli možnost zařadit se jako muži, zařadit se jako ženy a případně zařadit se jako nějaké třetí pohlaví, které bylo označeno jako X. Protýkám, že se omlouvám, že se vám teda nedal tuhle možnost. A tady máme počty těch lidí, kteří teda spadli do těch jednotlivých kategorií. Takže 1727 lidí se označilo za muže, 4741 za ženy a 29 pak využilo tu třetí kategorii X. Dohromady celkově bylo 6497 lidí. Tomuhle tomu, co teď tady v fuzovkách měříme a komentujeme, říkáme četnost, počty nebo absolutní počty, absolutní četnost. Bývá zvykem většinou tyhle čísla přepočítat tak, že je vztáhnete vždycky k tomu základu, to znamená k tomu celkovému počtu a případně vynásobit s tém do procent. Takže tady v tom dalším sloupečku jsou takzvané relativní četnosti a ty mi říkají, že 27% v tom mém souboru bylo mužů, 73% bylo žen a necelého 0,5% bylo těch, kdož se deklarovali jako nějaká ta třetí možnost X. Takže tohle je klasická četnostní tabulka ve formě dvou základních sloupců, četností, počtů, absolutních počtů, absolutních četností a relativní četností, chcete-li vyjádřených procenty. Musí platit, že samozřejmě pro ta procenta musí být součet 100%. No a poslední, co je fair u téhle své tabulky říct, a my následně si samozřejmě nějakou kouhle tabulku a ty výpočty vyzkoušíme v Excelu, tak je spočítat něco, čemu říkáme modus. Jedna z hodnot, která tady pro ten soubor může být charakteristická, to znamená muž, žena nebo X, se označuje jako modus. A modus není nic jiného než kategorie, která je tady nejčastěji. Tak kterou kategorii tady máme mezi těmi třemi pohlavími nejčastěji? Ženy. Ženy, takže jako modus nebo jako typickou hodnotu pro tenhle ten soubor těch vysokoškoláků bychom prohlásili ženy, protože ta kategorie tady nejčastěji. Takže modus je nejčastější kategorie a je to vlastně nejjednodušší popis nominální proměny. Trošku složitější popis už je celá tato četnostní tabulka. Takže to je základní popis ve formě četnostní tabulky a modul. Modus teda najdeme tam, kde je největší, buď ta absolutní nebo relativní četnost. No a my něco podobného si teď zkusíme zkonstruovat tady v Excelu. Tak v tom našem případě by samozřejmě šlo se podívat na ty hodnoty toho pohlaví a šlo by si relativně jednoduše asi z hlavy dopočítat, kolik tady máme mužů, žen a případně z toho dopočítat nějaké ty relativní počty. Ale protože v domácím úkolu už budete mít těch dat víc a protože byste měli být schopni samozřejmě zpracovat jakákoliv data, tak si teď ukažme to, jak je Excel na takovýhle výpočet připraven. Takže když budete chtít dělat četnostní tabulku, já nám to tady jenom předepíšu, že teda budeme tvořit nějakou tu četnostní tabulku, tak to, co potřebujete jako první, je, že si někam sepíšete ty možnosti, kterých ta proměna nabývá. Takže pokud my tady máme pohlaví kódovaný jako jedna muž a dvě, jedna žena a dvě muž, tak já napíšu, že ty hodnoty jsou jednička a dvojka. Takže to jsou ty potenciální hodnoty. To si musím někam napsat.
No a teď musím poprosit Excel, těch možností je v Excelu víc, aby mi spočítal, kolik je těch žen a kolik je těch mužů v těch datech, rozumějte, tady od toho řádku 2 až 10. A já teda vidím, že jsme ještě udělali jednu chybičku, že máme těch respondentů pořád jenom 9, tak pojďme ještě doplnit 10. Pojďte ještě někdo vymyslet 10. respondenta, prosím. 1, 5, 160. 1, 1 a 160? Ne. Jo, 3. Jo, dobrý, děkuju. Tak, já jsem si špatně všimnul, že jsme měli těch dat pořád jenom 9. Tak jo, takže teď my budeme chtít zjistit počet jedniček a počet dvojek v rámci tohohle z toho sledu těch dat. Znovu říkám, je v Excelu víc možností, jak to udělat, ale je tam přímo předefinovaná funkce právě na tu četnostní tabulku, takže se s ní teď pojďme naučit pracovat. Možná narazíme na to, že ty různý Excely, rozumějte, různý verze tohoto z toho softwaru, to budou mít trošku jinak, ale s tím se když tak snad poradíme. Takže já teď klepnu tady do toho prvního pole, kde bych chtěl zjistit počet těch jedniček, klepnu na tu buňku fx a vyberu funkce všechny. No a jedna z funkcí, když budete listovat, anebo je možný do toho seznamu klepnout a začít psát, takže když napíšete začátek slova četnost, tak by vás to mělo poslat k funkci, která se jmenuje četnosti. Takže pro načítání četnostní tabulky je v Excelu funkce, která se jmenuje četnosti. Pokud byste náhodou měli Excel v angličtině, tak ta funkce má originální název frequency, což odpovídá výrazu četnost v angličtině. Takže klepnu na četnosti a ta funkce má standardně dva argumenty. Má jednak odkaz na to, kde jsou moje data a jednak na to, jakých hodnot může ta moje proměnná nabývat. Tak data v našem případě jsou tady ty jedničky a dvojky, které máme v tom sloupečku A, to znamená ty údaje o těch mužích a ženách v tom našem souboru. No a hodnoty jsou ty moje dvě, jednička a dvojka, tak jak je tady máme. No a už tady vidíte, že on už mi dopředu tady předznamenává výsledek. Říká mi, budeš mít asi 6 jedniček, 4 dvojky a nic dalšího už tam nenastane. Takže já na to klepnu a předpokládám, že se vám objeví takováhle tabulka, která bude vypadat stejně jako ta moje. Přiznám se, že nevím, tohle je produkt těch novějších Excelů, proč se tam vizualizuje potom nějaká ta třetí možnost, ze který nečerpáme, ale nechme to s klidem být tak, jak to je. Tak, tuším, že do toho asi nejde nic měnit, ale jo, ne, nejde do toho zasahovat, tak to necháme. Podařilo se to všem, nebo má někdo nějaký komplikace a má starší Excel, kde to takhle jednoduchý není? Tak předpokládám, že se to podařilo všem. Tak jo, takže tohle jsou teda absolutní počty. Tedy absolutní četnosti. A mě teď zajímá, co je modus v těch našich datech. Které pohlaví je častější, muži anebo ženy? Ženy. Protože jich je 6 a muži jsou jenom 4. Dobrý. Tak pojďme si ještě ukázat, že Excel má i speciální funkci na výpočet modů. Že já teď tady někam jdu, třeba pod ta data napíšu modus. A tady ho zkusíme vypočítat. Jo? Takže já tady zase klepnu, třeba konkrétně klepu teď do buňky A13, klepnu zase na nabídku funkcí a v těch funkcích zkusím najít funkci, která bude mít začátek MOD, protože se dá čekat, že modus bude v češtině a v angličtině podobný. Konkrétně je tady několik dokonce funkcí, je tady funkce mode, ta je starší, a pak je tady mode mode a mode single. My nechme když tak tu starší funkci mode působit. A zadání je takové. Chci počítat modus z těchto 10 hodnot pro pohlaví. Předpokládáme, že mi řekne, že modem je jednička neboli žena. No a vidíte, že skutečně mi dobře ten modus určil, jsou to ženy. Takže to je výpočet modu přímo a výpočet modu z četnostní tabulky. Tak já teď tady udělám pod těma hodnotama 6, 4 a 0 součet, takže sečteme všechno, co tam máme a zjistíme, že tady dohromady máme 10 lidí. A pojďme teď teda počítat tady nějaký ty relativní četnosti. Připomenu, že jsme o nich mluvili už tady, to znamená, bude to vždycky ten počet podělen tím celkovým počtem. Počet
děleno celkový počet, počet děleno celkový počet a ideálně je můžeme tlumočit do procent, ale to v Excelu můžeme udělat kliknutím tlačítka, takže se nemusíme zdržovat tím, že bychom něco násobili s tém. Tak já se jenom zeptám na ten modus, jestli můžu. Ano. Když by byly stejně mužů a žen, tak by byly jakoby dva ty modusy, nebo by nebyl žádný? Ano, ano. Samozřejmě, když máme jenom dvě možné hodnoty proměny, tak můžou být dva mody. Když budu mít ale tři a víc hodnot, můžou být tři, čtyři a tak dál. Na to právě reaguje ta funkce mode-mult. Říká se tomu, když je víc než jeden ten modus, víc než jedna ta nejčastější hodnota, že to rozdělení je takzvaně multimodální. No, to znamená, není jedna charakteristická hodnota, ale i několik těch charakteristických nejčastějších hodnot souboru. Jo, super, děkuju. Není zač, já děkuju za otázku a ptejte se samozřejmě dál na cokoliv, co vám přijde relevantní. Tak jo, pojďme teď počítat teda ty relativní četnosti a připomenu, že teda by to mělo být 6, děleno 10, 4, děleno 10, další výpočty už smysl samozřejmě nemají v tom našem případě. Tak jak napíšu ten vzoreček? Poradí mi někdo, abych ho napsal jenom jednou a nemusel jsem pak ho opravovat a jenom ho skopíroval? Tak budu se odkazovat do té buňky v mém případě H3 a budu dělit v mém případě tou buňkou H6 a kde musím případně přidělat nějaké ty dolary, abych ten vzoreček mohl kopírovat. H6. Uhum. A konkrétně u toho háčka nebo u té šestky bude potřebný ten dolar? U šestky. Protože potřebuji zafixovat ten řádek. Já vždycky půjdu o jedno vedle, to bude stejný, ale potřebuji zafixovat ten šestý řádek, aby se mi vždycky dělilo tou desítkou. Tak jo. Tak já tam klepnu, zmáčknu F4, aby tam bylo H$6. No a můžu skopírovat. A zjistím, mám 60% žen a 40% mužů, jenom podotýkám, že když to budu chtít dát do procent, tak stačí takhle ty buňky zvýraznit a tady na liště by mělo být tlačítko na procenta, který by mi to do těch procent mělo automaticky převíst. No a podobně, jako jsem tady předtím sčítal ty hodnoty, tak asi můžu zkusit sčítat, aha, tak to odkazuje špatně, tak tam musím pod 100 a klepnout na sumu a nasčítám, že to je 100%. Takže mám absolutní počty, 6 žen, omlouvám se, a 4 muže, 60% žen a 40% mužů. Typickou hodnotou je žena, protože těch je v souboru víc. Tak to je základní vyjádření ve formě teda četnostní tabulky, případně ve formě modu. Tak, další možnost, ale tu já vám nebudu ukazovat, protože předpokládám, že buď to už umíte, anebo se to snadno doučíte, tak je možnost, že bych vizualizoval ty svoje výsledky graficky. Pro nominální proměnné jsou asi dva grafy, které jsou typické, a to je buď koláč, a nebo případně sloupečkový graf. Koláč ukazuje ty proporce, jako ty velikosti těch výsečí. V tom sloupečkovém můžu buď absolutní počty nebo ty relativní počty vizualizovat jako výšky těch sloupečků. Tady konkrétně máte nějaký smyšlený příklad na tržní podíly 3 operátorů v Česku, O2, T-Mobile a Vodafonu. Když se na tohle podíváte, tak mě teď zajímá otázka, kde je modus z těch obrázků, co je tím v logovkách operátorem, který teda je dominantní nebo oproti těm ostatním dominantní? Jsou dva, ano, to je přesně ten příklad, o kterém jsme se bavili. Jak O2, tak T-Mobile tady vykazují nějaký 41% podíl. No? Takže máme tady bimodální rozdělení, bychom mohli říct, máme tady dva mody, dva ty nejčastěji zastoupené operátory. Mimochodem teda v tuhle chvíli asi bude tenhle ten obrázek značně zkreslený, možná kdybychom šli tak o takových 10-15 let zpátky, tak by to byl asi realistický obraz tehdejší situace, ale to v tuhle chvíli není úplně to nejzajímavější. Tak. Poslední, o čem si řekneme, je, že když se podíváme zpátky na tu naší četnostní tabulku, kterou jsme mi tady zkonstruovali, tak vidíme, že teda máme nějakým způsobem rozdělený ten náš soubor 10 lidí na 6 žen a 4 muže a že teda všichni nejsou v jedné kategorii, že ta proměna je opravdu proměna, protože prostě ty hodnoty
nejsou pro všechny členy v tom našem souboru stejné. Nejsou tam všichni muži a nejsou tam ani všechny ženy. Kromě toho náhledu na tu tabulku, a zejména když máte nějakou složitější tabulku s víc než dvěmi kategoriemi, tak se někdy právě pro posouzení toho, jak ta vaše proměna se opravdu hodně proměňuje nebo je hodně blízko konstantě, využívá ukazatel, kterýmu se nejčastěji říká mutabilita, někdy se mu říká nominální rozptyl, někdy se používají ještě nejrůznější jiné názvy. A ten ukazatel je tady charakterizovaný na tom 10. slajdu. My si ho ukážeme a zkusíme si ho vypočítat na těch našich datech. Takže je tady napsáno, že teda ta mutabilita je číslo mezi 0 a 1. Když bude 0, tak naše proměna není proměna, ale je konstanta. Když bude 1, tak naopak každá jednotlivá hodnota bude v tom souboru jiná. To je největší extrém. No a pro ty reálné proměny samozřejmě ta čísla budou někde mezi tou 0 a 1. Výpočet toho ukazatele probíhá tady podle toho vzorečku, který my si tady půjčíme a zkusíme ho dosadit do těch našich výsledků, vysvětlíme si ho. A důležitá poznámka je tady, jak se dá interpretovat ta mutabilita. Když nám ta mutabilita nějak vyjde, připomínám číslo mezi 0 a 1, tak já ho dokážu vynásobit s tém a v procentech interpretovat jako procento dvojic, které nemají stejnou hodnotu. To znamená, v našem případě to bude procento dvojic, které nemají stejné pohlaví. Tak já si teď půjčím teda ten vzoreček tady a zkusíme si vysvětlit, jak bychom tu mutabilitu spočítali, respektive my tady zkusíme spočítat na těch našich datech. Takže já tady někam vložím ten vzorec do toho Excelu. Tady budeme muset trošku zmenšit tu vizualizaci. Tak, už jsem tady připravil, takže tady je ten vzoreček. Tak a teď si pojďme vysvětlit, co je co v tom vzorci a jak teda se ta mutabilita reálně počítá a dopočítejme ji na těch našich datech. Takže takzvané N, dost často se o tom hovoří jako o N ve statistice, je velikost toho našeho souboru. Tak v našem případě velikost souboru je těch 10 jednotek. My jsme získali informace od 10 lidí, respektive my víme, že jsme si část vymysleli, ale 10 je velikost toho našeho souboru, tak jak ho tady máme před sebou. Takže N je velikost toho souboru. Ta figuruje v tom vzorečku i tady v tom jmenovateli, kde se to N násobí číslem o jedno menším. Tak to už víme. A jediné, co v tom vzorečku ještě neumíme rozklíčovat, je, co je to NI. No a to NI není nic jiného, než tyhle ty jednotlivé počty těch v našem případě žen a mužů. Takže ten vzoreček mi říká, vem 10, celkový počet a umocni to na druhou. V našem případě 10 na druhou je 100. A pak od toho odečti 6 na druhou a 4 na druhou. Tak pokud dobře počítám, 6 na druhou je 36 a 4 na druhou je 16, tak 36 a 16 je 52, takže 100 minus 52 je 48, takže čitatel bude 48, my to za chviličku ještě dosadíme do nějakých vzorečků tady přímo v Excelu, a tu 48 podělíme 10 a 9, neboli 90. Předpokládám, že ta mutabilita vyjde někde okolo 1/2. Takže pojďme to teď tady dosadit do toho vzorečku. To, co já tady teď budu počítat, budou ty NI na druhou, takže to z toho vzorečku, co je tady to. A je to teda ta hodnota 6 umocněná na druhou. Druhá mocněná se napíše střížka 2, střížka je shift 6 na anglické klávesnici. Takže 36 a 16. A říkali jsme, že z toho potřebuji udělat součet. Takže tenhle z toho suma NI na druhou je 52. Takže my už teď máme všechno potřebné pro ten vzoreček. 10 na druhou minus 52 děleno 10 krát 9. Takže já teď tady tu mutabilitu spočítám. Takže budeme psát vzoreček. Takže je to 10 na druhou, neboli odkaz na tu buňku, kde je ta desítka na druhou. Já tady udělám závorku, aby to odpovídalo tomu, že máme nějaký ten čitatel. Odečítám od toho tu hodnotu 52, neboli součet těch druhých mocnin těch četností. A podělím to, druhá závorka, 10 krát 10 minus 1. Tak
Závorkuju správně, teď mám všechny závorky asi v pořádku, takže ještě jednou ten vzoreček. Počet těch našich jednotek na druhou minus ty jednotlivé četnosti umocněné na druhou v součtu. A pak děleno počet těch jednotek krát počet jednotek zmenšených o jedničku. No a mně vyšla ta mutabilita 0,53 nebo chcete-li 53%. Zkusil někdo spočítat a má stejně? Jo. Super, děkuju. Tak a ještě jednou, co to znamená interpretačně. Znamená to, že kdyby jsme teď tady měli skutečně ten soubor těch 10 lidí, z nich je 6 žen a 4 muži a udělali nejrůznější páry, které můžeme vytvořit, tak 53% těch párů by mělo stejné pohlaví a omlouvám se, 53% by nemělo stejné pohlaví a 47% těch párů by mělo stejné pohlaví. No, takže je to ještě jednou proporce těch dvojic, které mají různou hodnotu té proměnné. Takže to je ukazatel takzvané mutability, ukazatel, který se používá zejména pro četnostní tabulky, které mají víc než dvě kategorie a ukazatel, který by mělo smysl používat samozřejmě komparativně. Třeba tak, že my bychom řekli, tak tohle je mutabilita pro ten náš soubor, pro lidi, kteří jsou teď na kurzu úvod do statistiky. My bychom analogicky získali třeba nějaký soubor z nějakého jiného kurzu a zjistili bychom, jestli je ta variabilita mužského a ženského zastoupení podobná v těch kurzech, nebo není právě skrz ten ukazatel té mutability. Takže to je význam toho ukazatele, aby jsme srovnávali variabilitu těch mých dat, nominální proměnné, rozumějte, napříč nějakými různými skupinami. My teď žádnou jinou skupinu nemáme, nemáme data pro žádnou jinou skupinu, ale takhle by to mohlo sloužit. Tak, já v tuhle chvíli teda vypnu sdílení.